fiktivní, informativní, vysoce edukativní, jsou to fiktivní hovory. Dámy a pánové, vítejte u další epizody fiktivních hovorů. Do dnešního dílu přijal pozvání Viktor Šín. Díky moc a vítej v našem studiu. Díky za pozvání, Chabrmane, vážím si toho. Wow, Viktore, ty mluvíš strašně rychle, jako by si téměř nedýchal. Předpokládám, že to souvisí s tím, že si nedávno vyprodal O2 Arenu a tak žiješ brutálně rychlej rockstar life. Pro začátek mě zajímá, jak se cítíš, dává ti úspěch to, co jsi chtěl? Hele, Chabrmane, abych ti pravdu řekl, tak dělá to se mnou nic. Baby, já necítím nic. Mám vyčerpaný dopamin. Divný, že necítím už ani Co popisuješ s vyčerpaným dopaminem je běžné. Dopamin je klíčový pro motivaci a pocit uspokojení, ale při dopaminové vyhořelosti se můžeš cítit apatický. Co se týče strachu, ten závisí na amygdale v mozku. Když jsme stále vyčerpaní nebo stresovaní, naše reakce na strach se mění a můžeš cítit méně strachu. Je důležité si dát pozor na tyto signály a pečovat o své zdraví. Co děláš kromě aktivního koncertního života a role tatínka? Děláš aktivity, o kterých víš, že tvoji hladinu dopaminu vyčerpávají? Opět si pustí pornáp na TikToku nový trendy. Vyždímaný do poslední kapky. Co jaká opice? Pokud si to nepochopil, tak ta opice budu já. Zvláštní projekce na opici. Se mnou můžeš mluvit napřímo, Viktore, já tě nebudu soudit. Nadměrné vystavení se stimulům, jako je pornografie nebo sociální média, může vést k nadměrnému uvolňování dopaminu, což vede k jeho vyčerpání. Když se tělo přizpůsobí vysokým hladinám dopaminu, můžeš cítit, že potřebuješ více stimulace pro stejný pocit uspokojení. Jde o adaptaci mozku. Pro boj s tímto problémem je důležitá regulace expozice. Omezit čas strávený na sociálních médiích nebo sledování pornografie může pomoci resetovat tvůj dopaminový systém. Také je užitečné zaměřit se na aktivity, které poskytují dlouhodobější a stabilnější zdroje dopaminu, jako je cvičení, meditace nebo koníčky, které vyžadují soustředění a úsilí. Tyto aktivity mohou pomoci vyvážit tvůj dopaminový systém a zlepšit tvou celkovou pohodu. Díky moc, Chabrmane, máš ještě nějaký tipy na stabilnější hladiny dopaminu? Něco rychlého, nemám čas na delší relaxace a detoxy. Pro rychlé zvýšení a stabilizaci hladiny dopaminu se zaměř na krátké, ale účinné aktivity. Například krátká, intenzivní fyzická aktivita, jako jsou sprinty nebo rychlé posilování, může rychle zvýšit hladinu dopaminu. Dále střídání studené a teplé sprchy stimuluje nervový systém a může pomoci s regulací neurotransmiterů. Super, díky, kámo. Musím běžet, ale než půjdu, potřebuju vědět, když mám pocit, že je čas na to něco brát, co bys mi doporučil? Rozumím tvému hledání něčeho, co by ti mohlo pomoci se soustředit a zvýšit energii. Na základě toho, co popisuješ, se zdá, že Focused All od Mages.cz by mohl být dobrým řešením. Tento produkt kombinuje přírodní extrakty, známé svými stimulačními a posilujícími účinky, což je důležité pro udržení zdravých hladin, dopaminu a mentálního výkonu. Guarana, jedna z hlavních složek, poskytuje rychlý nárůst energie díky vysokému obsahu kofeinu, který stimuluje dopaminový systém. Brahmy a Gotu Kola podporují kognitivní funkce a paměť, což je klíčové pro udržení dlouhodobé mentální jasnosti. Zelený čaj, bohatý na polyfenoly, pomáhá udržovat koncentraci a bdělost. A nakonec, ženšen je tradičně používán pro zvýšení vitality a výkonu. Důležité je, že Focused Owl používá přírodní složky, což může být preferované před syntetickými stimulanty.